Ahoj, děti! Nacházíme se na straně 27 nadepsané C2 a pokračujeme druhým cvičením, kde si nejdříve přečtěte zadání. Hm? Počítej a spoj. Takže 8 plus 8. Víte to? Hnedka z hlavy. Výborně, rovná se 16. A teďka spoj. S čím to mám spojovat? Tady je takhle cestička k příkladu 8 plus 2 plus 6. Proč to je zrovna spojeno s tímhle příkladem? No, vysvětlíme si to na dopočítadle. Takže 8 plus 8 rovná se 16. Důkaz 8 plus 8, Matýsku ukáž, rovná se 16. No a je to spojeno s příkladem 8 plus 2 plus 6. Proč zrovna s tím Protože, aha, já když si vemu tu osmičku, oddělím ji a provedu rozklad přes desítku, tak vlastně tu osmičku rozdělím na 2 a 6. A je to také 16. Takže spojujeme stej, příklady se stejným výsledkem. Takže tady také 16. Ne, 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 tady ne, ale tady takhle rovná se 16. No, pro jistotu mám pravdu. Jo, zeleně svítím. No dobře. A co s ten zbytek? No ten zbytek samozřejmě, že zvládnete samostatně. Prosím, dejte se do práce. Tak a máme to, slíbil jsem to řešení, tak se podíváme na ten první sloupeček, tak 8 plus 8 rovná se 16, Protože 8 plus 2 plus 6 rovná se 16. Tady je ten rozklad té osmičky. Jedeme dál. 8 plus 3 rovná se 11 a je to spojeno s 8 plus 2 plus 1, protože tady je zase rozklad trojky a stejný výsledek. Tak a teďka ještě 8 plus 4 rovná se 12. Tady je čtyřka takhle rozložená a stejný výsledek, výborně. Tak, teďka si zkontrolujeme druhý sloupeček. 8 plus 5 rovná se 13, protože tady je pětka rozložená 8 plus 2 plus 3 rovná se také 13. 8 plus 7 rovná se 15, protože, protože nám pomáhá příklad 8 plus 2 plus 5 a tam je sedmička takto rozložená, také s výsledkem 15. No a poslední, 8 plus 9 rovná se 17, protože 8 plus 2 plus 7 je rozklad tady té devítky s výsledkem také 17. Máte? Výborně zase jsme se posunuli ve znalosti s čítání 8+.